Dávno vím, že není všechno zlato, co se cítí, že i bez práce jsou koláče a dobrý, že to vidí, že ti chci tánou dámu. Tak to dátu, to dátu, že ty jsme sám. Kvalitní čas 18.72 pro stavní výstup. Sport na levou straně ostace 17.94. Pěkný kurz za 4.40. Pořád, posledujte. Koše 4.60. Když ty šlo se kácí, tak tohle vlítají třísky, že když idiot má funkci, měl bych radši držet pisky, že když ke zkratu dojde, nesmím hrapat na pojistky, že stejně velký porce často mají rozdílný misky, taky vůči čísla stejný, jsem často jim radši. Myslím, že zaslouží kluci potlesk, protože to jsou opravdu mladí kluci, kteří zpírají. Další koši pepené stáří. Zatím pro sešivku letošním ročníku. Velké ciny Blavůřka. Pořádky na startu. Po 7 hodě za 6.30. Velký šestistí mají svůj pokud za sebou výsledný čas 21 na 8 vypáče. Na levou terci trochu na 102. Good luck.
Ona má